Coffee in the coffee. Cold coffee in the moon. One more cup of coffee for the road. Ahoj. Já si tady čistím kávovar, což dělám pořád, jakmile mám volno, tak čistím kávovar. Nikdy nemám takhle zastřené košíky. To jsem prostě já. To, že se díváte právě na tohle, znamená, že jsem vás nezničil na baristovi roku, že jste přežili můj pokus o to být nejtrapnějším moderátorem televizní show Meleme a teď jste tady. Dobře, řeknu vám, každý dělá vlogísky a já chci taky svůj vlogísek. Chci ho tady z koleje a proto jsme tady dneska, proto se na sebe díváme. O čem to bude? Řekneme si o tom, co nejvíce sluší zalíčení světové pokožce, jak zpevnit jíždivé svalstvo a kam jít na letní nákupy. Tak o tom to přesně bude. A nebo ne? Nebo to bude prostě o kafi? Asi jo. Pro svůj videovlog jsem si zadal důležitý téma. A to říct vám, nedívejte se na tohle. No, řekněte to. Protože já nejsem žádný odborník. A proto chci, abyste tohle vypli a šli se podívat na nějaký důležitý informace, který internet nabízí, ať je to svět nebo naše republika. A proto téma tohohle vlogu bude co číst, na co se dívat. Jste s tím v pohodě? Tak jo. Pojďme do české scény. Máme tu zakladatele v podstatě jedno z největších porců na gastronomii a částí gastronomie samozřejmě je kafe a to je Cuketka. Tenhle člověk začal a budoval, pomáhá budovat pilíř třetí vlny. Vždy se zaměřoval na kvalitní kávu. Hodně srozumitelně mluví o tom, co jíst, co pít, kam chodit. Mrkněte na to. Hodně důležitý je double shot. Pilíř, jeden z největších pilířů, nekorunovaný král české third wave, české výběrové kávy. Jarda a Jarda odjeli do zahraničí, blogovali o tom, na jejich blogu se přečtete o cestách do Panamy, do Etiopie. Ten blog není aktuální, končí v roce 2011, myslím, cestou do Etiopie, ale to vůbec neznamená, že není aktuální v globálu. Lepší informace na jednom místě o kávě neseženete. Šup tam. Důležitý je jak na kávu. Vadim je člověk, který je schopný zaplatit výzkum, který se týká kofeinu. Vydali jste už jako knížka, takže je to do knihkupectví, kupte si jeho knihu, čtěte, vzdělávejte se, pokud chcete být dobrými baristy. A Coffee Source. Coffee Source jsou zástupci La Marzocca v České republice. Tihle borci ví o všech novinkách, které jsou na trhu. Na letošním baristovi jste si mohli v jejich rukách zkoušet La Marzocco Lineu s váhami. A to je skvělá věc, jak potvrzuje jeden z lidí, o kterých budeme mluvit v zápětí. Mama Coffee. Mama Coffee se vyprofiloval jako jeden z nejdůležitějších podniků zaměřený na fair trade, na sociální podnikání, na podnikání, které myslí v první řadě na environment. Od té doby, co založili Original Coffee, se profilují strašně dobře jako
jako pražiči a taky jako opravdu lídři na Polikáve. Vysílají například českou několikanásobnou kapteisterku Zuzku Černou do Nikaraguji a vy to můžete sledovat přes kapárník.cz. Já jsem slíbil, že to nebudu říkat, protože Zuzka tam dluží nějaký články, že jo? Ahoj Zuzi. Tak je hodně rychle napiš, než tam ty lidi půjdou. La Bohème Café, první česká výběrová pražírna. Charles Flair je člověk, který je Američan, to je nutno říct. Ale hlavně je to člověk, který cestuje a nakupuje zelené zrno. A díky tomu vždy La Bohème byli číslo jedna. Vychovali český pražiče, který dneska mají vlastní firmy, že ano. A vždy přinášeli opravdu vynikající informace. Vy se podívejte zejména na jejich Facebook, ono na jejich stránkách to úplně tolik nenajdete. Každopádně na jejich stránkách můžete nakoupit jejich kávu. Máme tu Nordbeans, zástupce severního větru. Tyhle ty drsní hoši se představili už i na letošním baristovi a hlavně, co je důležitý, objevují se už v několika českých kavárnách a je to skvělý. Vy byste se měli podívat na to, na jejich zážitky z kávových plantáží, měli byste si načíst jejich blog, ochutnat některý kavárně jejich kávu. To je dost důležité, tak to udělejte. Když už mluvíme o malých pražírnách, je nutný zmínit Rebel Beany. Rebel Beany jsou tvrdý kluci z Brna. Je to Michal a je to Honza. Já vás zdravím, kluci. Jsou fakt jako tvrdí muziku, píšou důležité věci na svém blogu, který najdete přesně na stránkách Rebel Beany. Když se mluví o Brně, musí se zmínit kávové listy. Brněnský projekt kávových novin. Zvou na kapingy, mluví o novinkách. Vy chcete číst tyhle ty zajímavé články, chcete být zvaný na týden kávy, chcete zůstat v obraze, protože Brno, to je nejvíc. To je prostě nejvíc. Kafeblog, který dělá Lukáš Čaněk, Lucka Bergerová a nově taky Péťa Havelcová. Já vás zdravím a držím vám co nejvíc palce. Je to multimediální projekt, který organizuje takový kafetolky, kam zve opravdu důležitý osobnosti na poli kávy, jmenovitě Patrika Rofa Carsona. Kafeblog dělá i rozhovory o kavárnách a o baristech. Mrkněte se na to. Pokud jste začínající nebo pokročilý espressofil domácí je takový biologický označení jednoho kávomilce, tak se určitě chcete podívat na Prima Cafe Forum. Pan Konečný sice není úplně progresivní pražič, za to ale vám dokonale poradí s tím, jak nastavit domácí espresso a jaký si koupit kávovar, mlýnek, výbavu a tak podobně. Pokud jste frajeři, který milují správnou terminologii, a nejen tu, mrkněte se na Pico neexistuje. Profesor Quertius zrodil tuhletu myšlenku, tohleto silné zvolání, ale nejde vůbec jenom o ten termín. Jde hlavně o tu nosnou myšlenku, že máme respektovat práci těch lidí, kteří vložili ty ruce a zpracovali pro nás zrníčka, připravit to dobře, vědět o tom něco pár informací a opravdu se k tomu kafi chovat dobře. Hlavně se taky podívejte na Pražírny EU, což je interaktivní mapa pražíren z České republiky, Slovenska a celého světa, kde můžete hodnotit, sdílet svoje nové poznatky o pražírnách a taky si říct, co vám chutnalo a nechutnalo. No, pěkně to tam napište, hodnoťte to tam, no, taky no. Teď už trošku překročíme hranice. My se vydáme na Slovensko, ale zároveň to bude i do Ameriky. Green Plantation, jejich vykecávání se pri káve, Valerian Hralak přednostně. Ahoj Valeriane, děkuju za inspiraci k tomuhle. Já doufám, že se na mě nebudeš zlobit a nebudeš si myslet, že je to konkurence, protože ty jsi bezkonkurenční samozřejmě.
To myslím vážně, já jinak hodně vtipku, ale toho myslím vážně. Valerian Hrala má svůj podcast, blog, videoblog o kávě, který vydává na Green Plantation stránkách. Je to jejich nákupčí zeleného zrna z Ameriky, původem samozřejmě Slovák. Mrkněte se na to. Tenhle člověk psal o věci, které nás pálí a zajímají už dávno předtím, než jsme kdy s kafem začali vůbec pracovat. To je skvělý, to je skvělý, to je dobrý. European Coffee Trip. Aleš a Radek začali jako s pěknou myšlenkou toho, že se vydají takhle na evropský trip a ne ten drogovej. Vydají se na coffee trip, jak říká ta jejich stránka. Ochutnají pár z kafí a napíšou o tom, co ve světě chutná dobře. A co se nestalo? Ten projekt udělal hrozný halo. Rozrostl se tak, že natáčí tréninkový videa s Glenn Davisem a podobnýma borcema. Standard, Miško Molčan a jeho parta kolem. Jeden z nejlepších kávových magazínů pochází ze Slovenska. To je přece úžasný. Dokázali už udělat spoustu festiáků, pomoct organizovat velké věci. Jako, co k tomu říct? Standard chce mít v kavárně a taky ve své knihovničce úplně každý kávový borec. Chce ho tam mít, chce ho přečíst tam a zpátky a říct si, pane bože, to je ale dobrý. To je ale dobrý. Tak to udělejte taky. No, a to je česká scéna. Nebylo to zase tak bolestivý. Teď se mrkneme na ten svět. Pojďme na to. Svět. Kávový svět. To je hodně velký pojem. Prosvištíme to rychle, ať už to moc nezdržuju. Přece jenom jsem vám říkal, nekoukejte se na mě, koukejte se na ně. James Hoffman. Guru, velký guru, šampion roku 2007 světový, napsal knihu Coffee Atlas. Publikuje už bezmála přes jednu dekádu. Je to takový vizionář, který říká, jak to tady celý budoucnosti bude vypadat. Tim Wendelboe, do prčic, že jo, aby jsme byli korektní. Do prčic Tim Wendelboe, to je polobůh. Tenhle člověk má pražírnu, má plantáž, vyvíjí nové metody překápek a podobných systémů. Tenhle ten člověk, když vám řekne, od dneška se kafe bude srkat nosem, tak to tak budete dělat. Takovouhle od nás Brewfrog, Jeremy Challenger a Quillen Davies. To jsou hrozně zábavní týci, který ovšem myslejí úplně těma nejsprávnějšíma zákoutníma mozku. Už teď v Prufroku, což je londýnská kavárna, kterou spolu založili, přemýšlím nad tím, jak bude vypadat čtvrtá vlna. Mají něco, jako jsou třeba odměřovače mléka, testujou se navzájem. Quillen vyhrál v roce 2009 světový šampionát, vy ho můžete vidět v Praze, protože má paní Petru Veselou, nyní Davís Veselou. Ahoj! Davísovi žijí spolu výlovem. Myslím si, že Quillen je takový jako Yoda, který se odstěhoval na tu vzdálenou planetu, což je Jílové u Prahy. Promiňte, ale je to tak. A teď za ním jezdí celý svět pro rady. Každopádně, jeho rodná kavárna a důležitá kavárna je Prufrock. Jeremy Challenger se snaží o to, jak nejlépe distribuovat vše, co se dá distribuovat, a píše o tom. Jeremy Challenger naproti tomu porodcuje baristu a baristický šampiona v Británii jako hlavní porodce a vy si můžete přečíst všechny ty důležité informace na jejich blogu. Matt Berger. Tak Matt Berger je Steve Jobs kávové scény a já si teď vůbec nedělám legraci z toho, že se rád nechává natáčet a fotit v černém roáku, který dost symbolizuje Steve Jobse. Matt Berger nás donutil si psát do dopisu pro Ježíška o Malkénik.
Matt Berger nás donutil přeměřovat na refraktometru každou píť a každý espresso. Matt Berger je důležitý hodně pro třetí vlnu. Naučil nás znovu mít rád batchbrew, naučil nás všechno důležité. Has been Stephen Layton a In My Mac. Has been je strašně důležitá pražírna, poznáte je podle červený barvy. Steve natáčí tohleto akorát asi tak o 1000% lepšího charakteru. Kam si zve odborníky z kávového světa, ta věc se jmenuje In My Mac a samozřejmě, že má i svůj blog v rámci Has Been. Maxwell Dashwood Colonna je vědec. Tenhle člověk se rád nechává fotit zase v bílém plášti, aby byl opravdu vědět, že je vědec. Zaměřil se strašně moc na výzkum vody. Je to trojnásobný UK barista šampion a zvěsti, které pochází třeba například od Matta Bergera, tak ty tvrdí, že se spojil s Nespressem. Jsem hrozně zvědavý, co to znamená, co to přinese na poli podů. Colin Harmon, takzvaný Dublin barista, je majitelem Trife, ve zkratce 3FE, což znamená Third Floor Espresso. Krásná pražina, ve které jsou zaměřený taky na to, dost podobně jako v Proof Rocku, jak co největším efektivitou se dostat k dobře připravené a co nejvíc v počtech prodané kávě. Colin je taky pilířem třetí vlny. Psal v době, kdy soutěžil aktivně, psal v době, kdy hodně řešil ekonomiku a teď už není tak aktivní, ale ty věci jsou tak moc aktuální, že musíte přečíst. Takže Dublin barista Colin Harmon. Sprač. Sprač je zajímavý termín. Buď to znamená, že při mletí vám takový drobnej poprašek padá na zástěru a tak podobně, a nebo je to termín pro jednu dost zvláštní sexuální praktiku. Já jsem teda razil to, že to znamená hlavně tu sexuální praktiku. Popojedem, znamená to ten poprašek. Ale co to znamená v kávovém světě? Amerika, když už se do toho takhle pustí, tak samozřejmě zorganizují celou redakci. Tohle je teď momentálně skoro nejznámější médium, který nás informuje o těch nejmodernějších trendech na poli kávy. Pokud jste víc zaměřený na techniku, bude se vám líbit Barista magazín. Mají i svůj blog, ale hlavně si to můžete pořídit jako e-book, takže zaplatit ty vydání, které jsou normálně běžně v Americe jako rozesílaný poštou. Já si myslím, že za příplatek vám to pošlou taky, ale e-book anebo jejich blog bude stačit. Jestli jste víc roastři, takže pražičové, tak si prostě jenom překlikněte na Roast magazín. OK? To je docela OK? Ne? Když už jsme u časopisů, v Portlandu Metce kávy vychází Fresh Cup a dokonce do ní přispívají občas i Češi. Zaskočilo mi nebo něco takového. O čem jsem to mluvil? Jo, Fresh Cup, no. Na ten se mrkněte. Je to takový populárně naučný, hodně o kavárnách, ale jsou tam rozhovory s baristama, s pražičema, občas mají taky čajový čísla, to je docela zajímavý. Nordic Coffee Culture. Jestli se něco může jmenovat norská kávová kultura, tak to asi budou stránky o jako severských pražírnách. Odin, severský kávový scény Tim Vanderbou a lidi kolem něj založili tohle jakoby sdružení, je to něco pro mě jako Spráč, prostě ale ze severu, kde informuje o tom, jak se norským a podobným jako skandinávským státům daří. Tamper Tantrum. Vůbec nevím, jestli to říkám správně. Každopádně, Colin Harmon, Stephen Layton a Ben Helfen se sešli v roce 2009 a možná taky nevděky založili sympózium, na kterým si přehrávají hodně důležitý přednášky o tom, jak se bude vlastně svět dál vyvíjet.
Americká asociace pro výběrovou kávu zase má svoji kroniku. Je hodně nadnesený říkat jako blogu kronika, ale oni to tak mají. Mají to na svých stránkách americký Socratic Coffee. Ano, ten termín jsem řekl správně. To jsou borci, co přistupují k výběru temperu, mlýnku, k výběru refraktometru a tak stejně jako někdo k výzkumu léku na rakovinu. Velký výzkum, řešení, niancí, díky Vojto Štarho za tenhle odkaz. Dneska mi to úplně rozstřelilo hlavu. Coffee Geek je fórum strašně staříčký. Najdete tam všechno. Když do téhle studny spadnete, tak se z ní nevyhrabete. Řeší tam fakt jako veškerý možnosti kávy. Je to jeden z nejstarších kávových blogů. Coffee Heretic je hodně naštvaný bloger, který píše o tom, jako jak nechutná to kafe a co všechno ty baristi dělají špatně a jak se to musí dělat jinak. To je super. Coffee Adventures, stejně tak jako Corner of the Cafe, jsou dva blogy, na kterých se ochutnává káva. Občas jsou tam i jako nový kavárny. Je to americký, uvidíte tam prostě, jak chutná káva v zahraničí. Hezký. Třeba vás to inspiruje k tomu začít hodnotit kávu taky. Daily Coffee News jsou kávové noviny. Vidíte tam všechny důležité věci z kafe. Čtěte to a zůstanete prostě v obraze. Možná stačí jenom tahleta stránka, abyste každý den věděli o tom, co vlastně číst. Koukněte se taky na Fresh Grind. FRSHGRND, protože Fresh Grind je po prostě čerstvým kafe, že jo. Aaron Frey, který testoval Soul, ne tu hudbu, ale to město, nebo ten district, stestoval Evropu, stestoval Ameriku. Ví toho strašně moc o kávovém světě. Sydney Coffee Nerd. Tenhle ten kluk je ze Sydney, má rád kafe a je nerd. Dobrý, ne? Je to Rob Harding Smith a dost dobře píše o kávě. A tohle chcete číst, protože Austrálie je hrozně důležitá, nejen kvůli tomu kluku v tom černém roháku, kvůli Matu Perdovi. No a to je vše. Jestli se vám zdá, že je toho málo, tak toho málo není. Já jsem řekl jenom výcud a předpokládám, že teď mě budou kamenovat kolegové Češi, který jsem nezmínil. A na světě je toho určitě strašně moc, co mi uchází. Tak vás prosím, abyste mi to řekli, abyste nám to napsali všem, který tohleto byli schopni přežít až do téhle chvíle. Takže někam pod tohleto napište, co vám tady chybělo za důležitý informace. Jestli se vám zdá, že tohle nejde přečíst, tak si nastavte nějakého automata, nějakého robota, který vám posílá do e-mailu, kde vyšel zrovna nový článek, nebo si dejte nějakou RSS čtečku. Pane bože, jsme v 21. století, prostě dneska existuje spousta možností, jak zůstat faktuální. A nebo si prostě naordinujte jarní chřipku, že jo. Zalezte si do peřiny a prostě to pročtěte, aspoň si udělejte názor na to, co vás baví a na co se. No a prostě už nikdy se nedívejte na mě. Tohle je spousta informací, které vám budou stačit. Já samozřejmě vůbec nebudu smutný, když se tady nesejkáme příště, to ne. Já to samozřejmě nedělám, protože prostě chci, abyste se na mě dívali, že jo. Já to dělám... Já vlastně nevím, proč to dělám. Já jsem tady prostě sám na té koleji a prostě já nevím. Já... Víte co? Ahoj! Dík. Čau.